Ahoj všichni, tady Kovy. Na sociálních sítích je i díky lockdownům dneska už drtivá většina společnosti. A na to, jak moc je používáme, toho o nich víme zatraceně málo. Proč vypadám takhle? Nevím, ale miluju to. Co to jsou králičí nory? Jak nás sítě radikalizují? Co dělají s psychikou tvůrců? A jak být odolnější? Pojďme se na to dneska podívat. Pokud by byla sociální síť omáčka, je algoritmus tajný recept šéfkuchaře. Čím více je propracovaný, tím lépe nám omáčka chutná. Ani si nevzpomínám, kdy jsem naposledy vyřizoval své komplimenty šéfkuchaři. Algoritmy cílí na naše emoce a kořist je čas. Náš čas. Ne, náš čas, Haničko. Já ti nevím. No ale já jo, tak a aby našeho času a pozornosti algoritmy získaly pro svou sociální síť co nejvíc, udělají cokoliv. Díky čemuž můžeme v extrémních případech skončit uzavření v obskurní názorové bublině, v depresích, s poruchou příjmu potravy, sklony k sebepoškozování nebo s mnohem radikálnějšími názory. Takový vedlejší efekt toho, když se téhle omáčky přejíte. Možná si říkáte, chyba těch, co to neuhlídají. Přece všichni víme, že... Jaký si to uděláš? To ale na sociálních sítích platilo kdysi. Za starých časů, kdy byli na našich feedech jenom ti, které sledujeme a vše se řadilo podle času přidání, ale chronologie je mrtvá. Je mrtvá! Dočista mrtvá! Zemřela příšernou bolestivou smrti! Možná zbytečně dramatický. Dnes jsou prostě platformy jiné. Ukázalo se, že když nám obsah vybere a seřadí algoritmus, udrží nás na sociální síti mnohem déle. Dá nám totiž přesně to, co právě chceme. Validaci, srovnání, šok, závist, uspokojení, rozhořčení, proudy emocí, které do nás prostě zvládne pořádně nadspat. No a jedna sociální síť dovedla svůj algoritmus k takové dokonalosti, až to její uživatele zneklidňuje. Has anyone else noticed that your For You page has been a little too accurate lately? But lately, I kid you not, it hasn't been things that I'll Google or I talk about, it's been thoughts. Žádná jiná síť není tolik postavená na algoritmem doporučovaných videí. Tvoří až 95% toho, co na TikToku vidíte. A na lidi, co na něm tráví třeba i 10 hodin denně, má algoritmus tolik dat, že na ně obsah pasuje stejně přesně jako pečící papír do tohohle šuplíku. To je uspokojující. Co ale rozhodně uspokojující není, je pokus Wall Street Journal, který měl za cíl odhalit, jak přesně algoritmus TikToku funguje. Vytvořil 100 naprogramovaných účtů. Každému dal 2 záliby, které ale nebyly nikam zadány. Jenom se podle nich naprogramované účty při sledování řídily. Some were into extreme sports. Others were interested in forestry. Or dance. Jelikož hlavní metrikou TikToku je stejně jako tady na YouTube watch time, doba sledování, vnímá algoritmus, že se na video koukáte opakovaně. A všimne si, když se na něm zaseknete stejně jako paní Zdena pod kořenem. Dostat se ven je nad její síly. Naprogramované účty tak při scrollování TikTokem cíleně zastavovaly u videí, která jejich zálibám odpovídala. Třeba smutná videa s motivací po rozchodu. Ano, ona mi žije. I want to put in the work every single day because I love you. Cringe. No ale TikTok už v tuhle chvíli ví, že vás tohle video zaujalo. Zhodnotí, jakou má písničku, od jakého je účtu, jaké má hashtagy, popisek a z toho pochopí jeho obsah. A tak vám o pár videí dál zkusí znovu šoupnout podobné video. A vy se na něm znovu zaseknete. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Algoritmus vás má, už ví, co vás zajímá. Ten postup je teda vlastně dost jednoduchý. Na začátku vás TikTok prověří virály. Čím lépe vás poznává, tím konkrétnější obsah vám dává. Tím méně jsou videa virální. Už nemají miliony, ale třeba stovky zhlédnutí a to znamená, že je mnohem pravděpodobnější, že unikly kontrole. Ale máme tady jeden takový ošklivý, nepěknou věc. Co to slyším? Slyšíte termín rabbit holes, králičí nory. Skončit v nich můžete na každý sociální síti. Algoritmus zaměří vaši preferenci s laserovou přesností a ve snaze udržet vás na síti za každou cenu vám dává čím dál tím smutnější obsah, čím dál tím radikálnější názory, čím dál tím nebezpečnější a ulíklejší pranky na hraně. Obsah se prostě čím dál tím víc emočně a názorově stupňuje, radikalizuje a zintenzivňuje. From here on, Kentucky 96's feed is a deluge of depressive content. 93% of videos shown to the account are about sadness or depression.
Takže třeba jeden z účtů v pokusu Wall Street Journal, který byl naprogramován sledovat smutná videa, se během 40 minut dostal od prvního puštěného videa přes smutný TikToky až do králičí nory hluboce depresivního obsahu. Make them angry and sad. They would be so much happier without you. A TikTok spokeswoman said that the company catches a lot of banned content, which passes through both computer analysis and human moderators. It also reviews videos reported by users. Don't tell them goodbye, just go. Výsledkem tak mohou být hodiny toxického obsahu denně, který se vám na feed dostal tak plynule, že jste si toho možná ani nevšimli. A pokud na té síti trávíte třeba 8 hodin denně, do toho procházíte nějakou náročnou životní situací, tak to je smrtící koktejl. Králičí nora tedy znamená, že je vám sunut jenom jeden druh obsahu. A čím hlouběji v ní jste, tím méně je ten obsah kontrolovaný. Nemusí to být nutně toxické. Jiný účet se dostal z prvotně virálních videí přes videa o mazlíčkách až do králičí nory plné buldočků. Ta je třeba docela hezká. No, další zase skončil, v noře plné vzdělání, jiný se dostane od lehce sugestivních videí k prakticky soft porn contentu. Co je? Je to tu samý porno? Ale tak to není jenom na TikToku. A není to problém jenom diváků. Jak dokazuje? Někdy je totiž algoritmus jenom přísadou pro smrtící koktejl. Sociální síť nás zároveň odměňuje. Například, čím sugestivnější obsah přidáváme, tím víc diváci interagují, tím dál ho algoritmus dostane, tím větší má dosah. Proto jsou sociální sítě riziko i pro tvůrce a influencery. Sám můžu potvrdit, že síla čísel vám jako tvůrci dokáže dokonale ublbnout mozek. A když si nedáte pozor, jste ve snaze získat nebo si udržet vysoká čísla ochotně udělat úplně cokoliv. When I was younger, skinny girls were in, but when you came to Instagram now, the curvy girl was cool. I was thinking, okay, curvy girls are in. If I'm curvier, I'm gonna get more followers. If I get more followers, I'm gonna get more money. If I get more money, that's a better future for my children. Třeba kvůli trendu podstupujete plastický operace jako na běžícím páse a vůbec nepřemýšlíte nad tím, co bude za 10 nebo 30 let. Nižší cena operace výměnou za posting je častá praxe. It turned out to be something I wouldn't do again. And it was only when I was having my massages done, one of the masseuses was like, I think you still have fluid left inside you. You see like hair? It looks like I've got like a small baby. Jiní zase ve snaze udržet nebo navýšit čísla radikalizují obsah a svoje názory. Na rozdíl od diváka jako tvůrce jasně vidíte, že vás za to algoritmus odměňuje. Takže ať už jste divák nebo tvůrce, je to vzájemné. Prostě začarovaný kruh. Možná se ptáte, pokud se ví, že mají algoritmy takovýhle dopad, proč s tím proboha někdo něco neudělá? Ono je to ale zatraceně těžký. Tahle studie popisuje snahu Instagramu zabanovat hashtag, který se zvrhl v obsah podporující poruchy příjmu potravy. Hashtag thigh gap o mezeře mezi stehny jako jedné z věcí, kterou musíte mít taky. To je beauty trend, který podle mě odstartoval někde ve středověkých hladomornách. Jsme v hladomorně. Instagram tedy hashtag okamžitě zabanoval. Uživatelé začali okamžitě vymýšlet jeho upravené verze. Přeházeli pár písmenek a jelo se dál. Studie odhaluje, že čím více byla písmena přeházena, tím méně kontrolovaný a toxičtější obsah se pod daným hashtagem skrýval. Stejný jev se objevil i u dalších zabanovaných hashtagů. A tohle není vina algoritmu, ale lidí a faktu, že tenhle toxický obsah proklouzne nějaký kontrole. Sami tedy vidíte, jak těžká je moderace online obsahu. A aby fungovala spolehlivě, potřebovali bychom asi nějaký magický pomůcky. Teď se přátelé soustřeďte na tato magická místa a pomůcky. No a na Instagram, síť jejíž prioritou byla komunita dobrý obsah, se takhle zasoustředil Facebook, dneska Meta. S jedinou prioritou, penězi. Za tehdy neskutečnou miliardu dolarů Instagram koupil a vzal si pod sebe i moderaci obsahu. By offloading all of that community moderation to Facebook, Instagram detached themselves from one of the most important aspects of making sure that their platform was healthy. Facebook's priority is to have as few humans involved in that process as possible. Snaha držet od moderace lidi je ale pochopitelná, protože emoční náročnost tohodle toho je nepředstavitelná, obzvlášť na největší sociální sítě světa. I used to work for Facebook and my job was to spend 8 hours a day looking at all the worst things that people post online so that you don't have to see it.
Sorry. It's okay. I just think about all the animals all the time. And that's what I'm still thinking about, even though I left. Yeah. You always see death every single day. You see pain and suffering. I'm gonna guess it's between 5 and 10% of what you see every day is possibly potentially traumatizing. Moderátoři obsahu navíc podepisují dohodu o mlčenlivosti, aby o tomhle všem nemohli mluvit. Většinou nepodstupují žádné testy odolnosti, nemají potřebnou psychologickou podporu a často ani neví, do čeho vlastně jdou. Facebook denies that anybody could ever get PTSD. And then there was a recording, somebody actually taped what Mark Zuckerberg was saying in an internal meeting with employees last year. You know, some of the reports, I think, are a little overdramatic. Ono by možná pomohlo, kdyby si to Mark na pár dnů zkusil. I'm gonna have to go with no on that. Říkám si, že první krok ke zlepšení celé situace by mohlo být zajištění nějakého celosvětového standardu nebohým moderátorům obsahu. Ale druhý krok by byl mnohem těžší. Nikdo na něj nezná odpověď. Jak nastavit hranice? Kdo ví? Co je a není politický obsah? Kde končí humor a začíná šikana? Kde končí fitness tipy a začíná cesta k problémům s příjmem potravy? Co je názor, co je cíleně vytvořená lež? Algoritmus to nemá jak poznat. Stejně jako Mark Zuckerberg totiž nemá empatii ani emoce. Facebook je každopádně rodičovská a prarodičovská platforma, což jsou uživatelé, kteří často nemají úplně tušení, co se kolem nich na té sociální síti děje. Vnímají Facebook jako realitu, přitom jsou v bublině kompletně stvořené algoritmem, kterou má navíc každý uživatel úplně jinou. A je dost nutný, aby tohle chápali. Proč to mám chápat právě já? Protože pak, Haničko, třeba neskončíš v toxický králičí noře, jako ten naprogramovaný účet v pokusu Wall Street Journal. Deluge of depressive content. Na Facebooku je navíc díky starší cílové skupině mnohem více zprávařského a politického obsahu. Takže jsou králičí nory mnohem častěji konspirační nebo propagandistické. Já jsem inženýr Králík. Co to děláš? Jsem králík. Ten nejextrémnější obsah se nyní přesouvá na chatovací aplikace, jako Signal, WhatsApp nebo do velkých telegramových skupin. V podstatě do stínů. Ani tam ale nepřestává platit trestní odpovědnost za to, co lidé na sociální sítě píšou. Přesun na chaty je každopádně podle mě docela zajímavý jev. Já ti nevím. Nebo možná ne? No, YouTube ani Twitter každopádně nejsou výjimkou. Algoritmy, riziko radikalizace, králičí nory prostě nejsou cizí žádné apce. Jak mít tedy používání sítí více pod kontrolou? Co udělat pro to, abychom my sami nebo naši blízcí v králičích norách neskončili? Kovyho desatero odolnosti. Za prvé, a tohle třikrát podtrhávám, sociální sítě zesilují radikální názory. Většina z nás navíc nemá čas ani chuť psát něco do komentářů, diskuzí, hádat se, takže zpravidla na sítích nejvíc vidíme tu malou, hlasitou menšinu společnosti, která se nám ale skrz ně může jevit jako třeba polovina všech lidí, což je díky bohu iluze. Za druhé, všeho moc škodí. Sledujte Screen Time nebo si nainstalujte apku, která vám bude sledovat, kolik hodin na který platformě trávíte. A zkuste si třeba zapisovat, jak se který dny cítíte a porovnávat to s těmahle těma datama. Třeba zjistíte, že to má nějakou spojitost. Za třetí, položte si otázku, jak jste se cítili předtím, než jste nějakou platformu otevřeli a jak potom, co jí zavíráte třeba po 2 hodinách sledování. Pokud znatelně hůř, je čas tím něco udělat. No ale co? Za čtvrté, můžete si pročistit, koho followujete, ale dneska už to není jenom o tom. Hlavně na platformě jako třeba TikTok je důležité klást si otázku, proč mě algoritmus sune zrovna tohleto. Pokud to není něco, co se vám líbí, můžete na každé síti označit, že vás daný obsah nezajímá. Za páté, detox. Pokud je toho na vás moc, je super dát si jednou za čas odpoledne, den nebo týden bez sítí a bez telefonu. Kolik jen potřebujete. Vrátí vás to nohama na zem. Já sám si to na sobě zkouším docela často. Za šesté, společné sledování. Může to znít trošku zvláštně, ale zkuste třeba s vaším dítětem, sourozencem, kámošem nebo rodičem jednou za čas projet For You page na TikToku, feed na Instagramu nebo feed na Facebooku společně. Díky tomu získáte náhled někoho druhýho na to, jestli to, co sledujete a konzumujete, není třeba úplně mimo realitu. Za sedmé, pokud jste tvůrce, čísla ani algoritmy nejsou všechno. Můžete zohledňovat trendy, ale neztraťte to, kým jste. Skoro po 10 letech můžu říct, že je to nekončící snaha. Můžete i před vaše obrazovky mít zvláštní pocit, vůbec se nebojte, jsem tady já. Nebojte.
Seance dělá běžně. Za osmé je fajn si přiznat, že vedeme nerovný boj. Sociální sítě jsou obře, algoritmy přesně vyladěný a my jedeme na oxytocinu a dopaminu jako závisláci. Stal se ze mě závislá. Prostě se smiřme s tím, že to nikdy nebudeme mít 100% pod kontrolou, což ale neznamená, že se o to nemáme aspoň snažit. Důležitý prostě je, abychom my používali sociální sítě a aby to nebylo naopak. A za deváté, možná to nejdůležitější, čím víc budeme o algoritmech a o tom, na jakých principech sítě fungují, vědět, tím méně budeme náchylní k tomu, aby nás semleli. Proto budu rád, když tohle video budete sdílet, pustíte se ho s rodiči, protože bez urážky rodiče s těma sociálníma sítěma jste na tom občas trochu hůř než my mladí. Sorry. A za desáté... A žijte naplno čestně. Život je krásný, život se musí umět žít a proč ho obcházet? Tím se dá vlastně docela souhlasit. No. Co říct si závěrem, algoritmy fungují. Dostávají k nám nový obsah, tvůrce, názory, věci, které nás v tu chvíli zajímají, ale stačí trocha nevědomosti, možná nepozornosti, jeden slabší den a můžeme vyrazit na cestu do králičí nory. Ježiš, to je hrozný. Žalostně potřebujeme zvednout témata jako algoritmická etika nebo jejich transparentnost. Protože tahle ta věta, kterou jsem říkal v roce 2018, bohužel stále platí. Bohužel jsme ho my lidi nenastavili tak, aby nám hledal co nejhodnotnější obsah, ale aby vydělal co nejvíc peněz. Takže vám děkuju za pozornost. Pokud máte nějaký vlastní tip na odolnost na sociálních sítích, sdílejte ho v komentářích. Pokud máte vlastní zkušenost s králičíma norama, budu za ní taky rád a budu nejradši, když tohle video budete sdílet, protože věřím, že informace v něm by měl znát každý, kdo sociální sítě používá. Na závěr, budu rád, když mě budete sledovat na sociálních sítích, přidáte odběr a budu se na vás těšit zase za týden. Ahoj.